Slavnostní gala večer oceňování významných osobností města Břeclavi, který proběhl v kině Koruna, měl krásnou a důstojnou atmosféru. Pane starosto, po jak dlouhé době se koná vyhlašování osobností města Břeclavi? My když jsme se rozhodli na jaře, že v souvislosti tady s oslavami 150 let povýšení Břeclavi na město, že by bylo jako důstojné a vhodné ocenit významné osobnosti Břeclavi, tak jsem si to nechal zjistit a pak jsme zjistili, že už je to v podstatě skoro 15 let, naposledy v roce 2008, takže to bylo obzvlášť vhodné, aby jsme tady toto ocenění provedli. Kdo vybíral a podle jakých kritérií byly vybrány osobnosti do hlasování? Tak my jsme to udělali tím stylem, aby navrhovali tyto osobnosti občané Břeclavi sami, takže jsme to zveřejnili jak v radnici, tak na sociálních sítích města Břeclavi. Dali jsme tam dostatečný prostor, aby občané mohli navrhnout své adepty, včetně se zdůvodnění, a byla na to dostatečně dlouhá doba, asi 3 měsíce. Potom se nám to sešlo, veškeré tady tyto návrhy. My jsme to předali k posouzení kulturní komisi rady města, ta nám potom udělala užší výběr a doporučila a nakonec rozhodovala se o těch oceněných na radě města. Kdo celý tady ten gala večer pořádá? Takže my máme na to perfektní instituci, tak jak na všechny kulturní akce, Městské muzeum a galerie, kteří jsou v podstatě už profesionáli, a jsme se na ně spolehnout, co jsem si ověřil zase dneska, protože to byla velmi důstojná a perfektní akce. In memoriam bylo oceněno 9 významných osobností, za které plaketu a diplom převzali rodinní příslušníci. Byli jimi Gabriela Dubská za přínos v oblasti knižní grafiky, výtvarného umění, činnosti v kresleném a loutkovém filmu a oblasti uměleckého průmyslu. Jan Skácel za přínos v oblasti literatury. František Hodonský za přínos v oblasti výtvarného umění. Miroslav Loučka za přínos v oblasti sportu. Josef Ondráček za přínos v oblasti duchovní služby a zásluhy spojené s výstavbou Břeclavského kostela. Jan Maria Hronek za chrabrost a vlastenectví. Josef Kobzík za přínos v oblasti folkloru. František Svatoň za přínos v oblasti rozvoje průmyslu ve městě Břeclavi. Ladislav Klim za celoživotní přínos v oblasti sportu a při výchově mládeže. Jak je důležité ocenit a vyzdvihnout významné osobnosti města, jsme se zeptali místostarostů, kteří společně s panem starostou byli zároveň i prvními gratulanty a předávajícími plaket a diplomů. Tak v prvé řadě je to velké poděkování lidem, kteří pro naše město pracovali a pracují a reprezentují ho, a myslím, že jsme tady dneska viděli spoustu lidí, kteří jako našemu městu slouží ke cti. V druhé řadě asi to ukazuje, že pokud někdo se snaží a pracuje, řekněme, pro veřejné blaho nebo pro dobré jméno toho města, tak to může být inspirací pro ostatní, třeba mladší, a že to někam vede, a myslím, že to ukazuje, že to město má nějaký společný cíl a tak na branku, a to je podle mě dobře. Když jsem se tady díval na všechny osobnosti, které byly oceněny, tak jsem si uvědomil, že vlastně spousta z nich to dělá ve svém volném čase. Mnohdy tady to ocenění je jediný, aspoň ten dobrý pocit, který oni z toho mají. Navíc je důležité, abychom jak si ukázali i lidem, že taková práce ve prospěch veřejného blaha a ve prospěch města se opravdu vyplatí a že si ji někdo všimne a ocení to. Dalších 12 osobností si přišlo převzít cenu osobně. Byli jimi Edgar Dudka za celoživotní animovanou tvorbu a literaturu, Jaroslav Švach za přínos oblasti folkloru, Miroslav Geršic za zásluhy v oblasti vzdělávání, Joška Černý za celoživotní přínos v oblasti folklorního zpěvu, Karel Božek za přínos v oblasti architektury, Josef Košulič za práci ve službách hasičského záchranného sboru a sboru dobrovolných hasičů, Milan Studený a Jaroslava Studená za přínos v oblasti folkloru, Antonín Vojtek za přínos v oblasti výtvarného umění, František Blažek za přínos v oblasti folkloru a udržování tradic, Andrea Šuldesová za přínos oblasti sportu a Luděk Kabelka za přínos oblasti kultury a hudby. Celým 3hodinovým večerem provázeli moderátoři Lucie Tesaříková a Martin Rezek. Vytvořili krásnou uvolněnou atmosféru, kterou svým klavírním umem doplnil klavírista a skladatel Zdeněk Král, dále Juni Kvartet a cymbálová muzika Břeclavan, se kterou si ocenění také společně zaspívali i s diváky v sále.